Zatmění slunce a zář měsíce. Kapitola 2. Šli na statek, měli tam klubovnu. Až tam nahoře, na stodole, nad Julijiným pokojem, tam měli klubovnu příkopčáci. Když prošli půdou, tak šli na vyšší půdu, která nebyla zaplněná slámou, ale byla zaplněná senem pro koně. A tak krásně voněla. Julie musela na statku pracovat. Kluci jí pomáhali a užili si přitom srandu. Když došli na půdu, sedli si do sena a přemýšleli, že má asi Mikuláš pravdu. My se nechováme jako osmáci, ale jako páťáci, řekla Julie. Máš pravdu, ale do naší školy chodíme jenom my a naše paní učitelka, Krakorcová, je asi 50letá a navíc to není žádná učitelka, ale jenom bývalá vychovatelka. Přemýšlel nahlas Tomáš. Děti měly do města cestu 35 kilometrů a do školy teda nechodili. Chodili domů k paní Krakorcové, která je bývalá vychovatelka, ale děti jí říkali učitelko. Za 5 minut bude 6. Co se jít podívat někam ven? Zeptal se Karel. Půjdeme se podívat na západ slunce, řekla Julie. Tak jo, půjdeme, honem, zakřičel Tomáš. A kam? Zeptal se David. Na pole, zakřičela Julie. A co tvůj táta? Jo, a taky na jaký pole? Kolem vesnice je jich 23, zamumlal David. Neměj starostí, táta ještě musí nakrmit zvířata. A stejně neví, že jsem venku. Pole paní Kratochvílové je již posečené. Tak tam bychom mohli jít? Julie prohlásila a začala se osmívat od ucha k uchu. No tak pojďte, bude to zábava, zakřičela Julie a zatáhla Tomáše za ruku. Jako by ho chtěla zvednout ze sena. Jdeme, zavolal Tomáš a zvedl se. Když šli na pole, potkali cestou Mikuláše. Zeptali se ho, kde byl, a on jim odpověděl, že ve městě, a přitom si zamáčkal slzu. Všichni si toho všimli. Chtěli se začít smát, ale když viděli slzu, tak se raději zeptali, jsi v pohodě? Ptali se děti a udiveně se dívali. Jo, a vy se tu berete proč? Nepleťte se do mě, řekl jim Miky. Nám lhát nemusíš, Mikuláši, řekla Julie a zvědavě čekala na odpověď. Já vám nelžu, nevím v čem, odsekl jí Miky. Viděli jsme se před půl hodinou a ty nám tvrdíš, že jsi byl ve městě, které je od nás 35 kilometrů. Ty už jdeš zpátky a my jsme ještě ve vesnici, takže ty nám tvrdíš, že jsi za půl hodiny ušel 70 kilometrů? Vítězně se podívala Mikulášovi do očí a zřetelně řekla. Jsme sice z vesnice, ale počítat umíme. Obešli Mikuláše a šli do pole. Když tam po 2 minutách došli, sedli si na balíky a dívali se na slunce a přitom si povídali, jak se dostat do města. Ve městě již nebyli skoro půl roku. Když něco potřebovali, řekli Julči tatínkovi, on tam jezdil 3krát do týdne s traktorem. Miluji západy slunce, prohlásila Julie. Ty už si nějaký viděla, Julie? Zeptal se i David. To ne, ale dokážu si to představit, řekla Julie. Kdo o Julii nejvíce stál a měl ji nejvíce rád, byl Tomáš. Julie ho taky měla ráda, ale bála se, co na to řekne Kája nebo David. V tom Julie začala mluvit a přemýšlet nahlas. Jste mý nejlepší přátelé. Máme mnoho společného a mám vás ráda, všechny moc ráda. Ale přece jenom nejlepší přátele máme. Někoho nejvíce. Prosím, pojďte ke mně, sesedneme si sem a na tenhle balík. Do té doby seděli totiž každý na jednom balíku a Julie chtěla, aby si sedli na ten nejvyšší a nejlépe svázaný balík slámy. Všichni si tedy sedli.
Vedle Julie seděl Karel a Tomáš. Vedle Karla seděl David. Julie zase začala přemýšlet a zase nahlas. Víte, chtěla bych při tomhle západu slunce dát někomu pusu, tomu, kterého mám ráda, ale bojím se, že se na mne budete zlobit, protože to dva z vás nebudou. Víte, je to můj první západ slunce a jsme přece už v 8. třídě a v knížkách si už dávají pusu v 5. Tak jsem si myslela, ale nechte to být. Jako byste nic neslyšeli. V tom Karel řekl. Jestli je to tvé přání, Julčo, tak my ti to splníme. Nemůžeme ti přece bránit v lásce. David a Tomáš se zasmáli a řekli. Teď si promluvil jako zkušený gentleman. Slunce začalo zapadat a kluci se mírně rozetřásli. Neboj se, Julie, povzbudil je David. Víte, jsem tu jediná holka, s nikým si nemůžu promluvit. Táta nemá čas a nikdo jiný, kromě zvířat, v našem domě není. A vy jste kluci, já vím, že jsme jak sourozenci, ale pořád utíkat z okna, to by mi nevadilo. Ale táta za tu dobu se ani jednou nepřijde podívat do pokoje. Protože jinak by to zjistil, vynadal by mi, ale ani jednou se to nestalo. Nechci, abyste to řekli tátovi. Je to naše tajemství a ten nový kluk je divnej, hodně divnej. Zkusíme o něm něco zjistit. Julie ani nestačila domluvit, protože ji do řeči skočil Tomáš. Julie, teď mlč a dívej se, slunce už zapadá. Julie se podívala a opravdu, slunce už zapadalo a v tom se Tomáš lekl.